Řekl byste, že v tomhle kraji našli tak rychle politici programovou schodu, anebo je to opravdu snaha vyšachovat hnutí ANO z povolební hry? Já si myslím, že to není o programové shodě, protože když se podíváme na programy volebních stran ve všech krajích, tak ten průnik je tam poměrně značný, já to odhaduji někde kolem 75% minimálně, takže mně to připadá spíš jako účelová koalice s cílem vlastně vyšachovat vítěze voleb ze hry v tomto kraji. Pane Zaorálku, ČSSD, kde v těch krajích, kde bude mít tu možnost, se bude snažit spíš s hnutím ANO spolupracovat, nebo jak to kolega nazval, vyřadit ho ze hry? Já si myslím spíš, že se to nedá ordinovat takovýmto způsobem. Každý krajiny? No jednak je to záležitost těch lidí a ti se znají a jednak je tam něco, co platí podle mě ve všech volbách. Ve všech platí, že máte jednak výsledek voleb a pak máte ten takzvaný koaliční potenciál. Jako na základě toho se sestavují koalice a v těch krajích to může být ještě více ovlivněno tím, že jsou tam konkrétně živí lidé, kteří představují ty strany a já jsem to sám zažil, že jsem se bavil s našimi, nemyslím teď rovná, ale v minulých volbách, kdy mi říkali, no já tady s tímhle si těžko dovedu představit spolupráci a vlastně nešlo ani o to, co to byla za strana. Protože jsem řekl, já s ní mám špatnou zkušenost lidskou, jako dávám přednost někomu jinému a tady tyhle vazby mezi lidmi tam jsou podle mě klíčové, takže mně připadá, že tady se nějakého pravidla z toho nedobereme. A nějaký centrální pokyn, že by byl odvedení ČSSD, utvářejte koalice s tím a tím? Existuje centrální pokyn, ale ten se týká toho, že se musí respektovat ty hlavní principy programu sociální demokracie. Pokud by někdo šel do koalice, která začne privatizovat nemocnice, tak to je pro nás nepřijatelné. Nebo kdyby se dohodl za nějakým podobným účelem. Ale jinak ta vůle je na těch krajích. Jaké doporučení dává TOP 09 v těch krajích, kde uspěla? To doporučení, jedná se skutečně o doporučení, protože ty kraje mají své odpovědnosti i pravomoci, ale to doporučení je preferovat demokratické subjekty, to znamená, extremisté nepřipadají v úvahu a pochopitelně... Extremisté jsou podle vás kdo? Extremisté jsou například komunisté, například xenofobní hnutí a podobně. Preferujeme prostě koalice s demokratickými stranami.